Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u krátký rychlý informačky, spíše Minecraft vlogu než informačky, je to vlog, tak. Jsme tady, můžete vidět, že za mnou zmizela ta lávka a já jsem místo ní postavil tunel, protože to tady bude vypadat lépe a ta lávka se mi zrovna dvakrát nepovedla, takže prostě jednoduše tady tudy vede tunel dole, tady je prostě skrz vodu, tady jsem trošku zasadil ty mořský potvory a tamhle to vyleze, takže si to rychle prolezem. A já jsem přemýšlel, zkoušel jsem hledat nějaký různý programky, které by upravovaly svět. Tak, tady tudy se jde rovně, tady tudy dolů a tady vlastně přibylo toto a vylezete u hasičárny. No a já jsem přemýšlel nad nějakýma těma programkama, ideální by bylo před novou verzí a ono i na tuhletu. Vlastně, jak máme tady hned moře, tak aby se mi přegenerovalo, tak na to je programek Chunky, akorát autor aktuálně dělá doktorát, takže tak, takže vlastně to nemůžu, nejde to, na této tý verzi 1.13 nejde přegenerovat, je to tím, že se ty Chunky vymažou a znova se načtou. Ale já jsem koukal, že vlastně můžete si dát Regenerate World, tak jsem zkoušel tenhle ten svět si jakoby vytvořit novej, na 1.13 generaci a vypadá trošku jinak. Tady vlastně co byla vesnice, tak je jiná, tady ta hora je jiná, tady je taky hora na těchto těch místech. Každopádně, já jsem koukal a to už jsem ukazoval v Let's Play. Tady vlastně máme malý moře, ale já jsem si říkal, že budeme pracovat s tím, co máme a tady je větší moře, jo? Takže aby to nějakým způsobem dávalo smysl, tak jsem si říkal, že by šlo udělat to, že já tady tuhletu část, tuhletu savanu odkopu. Já už jsem upřímně začal lehce. Tohle je odkopu. Tím pádem tady bude moct vzniknout přístav v těchto místech a lodě budou moct plout tady tím směrem a tady jsem si říkal, že bych prostě a jednoduše udělal obrovský průplav, který by vedl, spojil by tohle moře s tímhle mořem, takže tady v těch místech máme gold farmu, takže by to vedlo kolem ní, jo, třeba takovýmhle směrem, takhle, a tady by to zahnulo a šlo to prostě sem, jo, a tady prostě to moře bude pokračovat. Plus jsem koukal, že vlastně my tady nahoře máme, my jsme v této mese, jo, ta je ještě větší, ale my jsme tady v té mese a jsme tady v těch místech, tady v tom rohu sem. Tam vlastně jsem těžil. A když si dáme Ocean Monument, tak my tady u té mesi hned jeden máme, takže to je super. Takže tam se až doděláme asi naší farmu, přehradu, ne farmu, až doděláme přehradu, tak se podíváme asi na Ocean Monument, protože tady mi to upřímně asi bude chvilku trvat, než tohle odkopu. Můžu ukázat ti, jsem tam lehce začal. Je to asi jednodušší, ono, našel jsem programek, kterým bych si to tady mohl odebrat, ale to by nebylo fair, takže to prostě jednoduše skopu. Tady to stěžím. Tady už můžete vidět, že jsem lehoulince začal. Tady ty stromy šly pryč, tady ty půjdou taky pryč a já nevím. Tady, jak je tady ta část, tak tady to potom takovýmhle způsobem na, jakoby zkrouhnu. Uvidím prostě, až se dostanu na takovou vejšku. Plus tamhle vlastně máme ty naše farmy, je to trošičku. Trošičku jsem už začal, pracuji i na tom timelapsu, takže ten by mohl brzo snad být. Akorát teď sousedi přestavují nějakou skříň opatroníž, takže tam docela dost vrtaj. Takže ten timelapse můžu točit v pohodě, ale nevím, jak to bude s ostatníma videama. Každopádně, pro toto video je to ode mě všechno. Každopádně díky jako za podporu a za všechno, já vlastně k minulým dílu, jak byly komentáře, právě abych třeba zkusil použít Word Edit nebo něco takového. Oni ty všechny programy jsou fajn, jo, ale problém je, že na 1.13 prostě nefunguje ani jeden. Jo, ten programek Chunky 1.4.5 myslím, tak on jakoby tenhle svět načte, ale neukáže mi ho správně. Takže tak. Takže pro toto video všechno, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.